Tak, čau lidi, zdraví vás Michonne a se mnou je tu dnes Kogi a děláme takový zajímavý let's play, protože jsou dvě v noci a Kogi nemůže mluvit a chtěli jsme pro vás strašně natočit video. Tak já jsem tady chvíli hrál offscreen, takže jsem to tady oplotil, aby nám tady nechodili zombíci. Tady jsem si zkoušel, jak budou vypadat takovýhle bloky z krystalu, který se jmenují. Ne, tady jsem to měl. Xichoria. A další věc je, že jsem našel, tamhle mě vyrostla kukuřice. Můžeš sklidit. Můžeš si dát vopec do toho. Do pece. Máš pečenou kukuřičku. Tady ti hodím tohleto, co jsem ti vyrobil. To je sikl, to je na trávu takhle na listi, že ti to vlastně pokází větší množství. A v dnešním díle bych se vypravil do jednoho dungeonu. A to může být docela sranda v našem podání. Tady jsem udělal project label, protože je lepší. Craftí se ze stromu na vrchu. Tak dobře, máš meč? Já mám svagové. Jo, jídlo, to je dobrý nápad. Kukuřici se dám upéct. No vůbec nějaké? Kogi našel. Kogi papa. Nic mi nenechal. Ale nechal. To je strašný, on pořád papá, před chvíli dopapal buráky, teď zase papá brambory. Teoreticky bychom se mohli ještě vyspat. Ať to není tak hardcore. Neumíš za sebou zavírat dveře? Tak, další věc je, že budeme trochu těžit offscreen. Já jsem u apatite, Rume. Trochu chovám krávy, abychom měli na kůži na knihovny. Tak, a teď se musíme vydat tamhle tím směrem. Kolem ravíny. Já si připadám jak pitomeček, protože já mám 8 hodin v noci. Teď jsem zrovna přijel z New Yorku, tak mě není... tak mě není moc... Takže ještě jsem unavený. Už jsem říkal. Jo, ještě tady jsem vám chtěl ukázat. Kogi, ty to můžeš vykopat, tady jsou takový zajímavý krystaly. Taková zajímavá ruda. Z Tamcraftu. Který se pak dá vyrobit taková zajímavá kouzelnická hůlka. A určitě napište, kdybyste si
něčeho všimli, že děláme špatně, nebo co bychom mohli vylepšit. A taky napište, jak se vám líbí, jak někoho buzeruje. No, super. Tak, ještě jsme se vám chtěli omluvit, že teď jsme poslední dobou neměli čas, já mám hodně věcí ve škole, a Kogi taky. No, vůbec. Dobře, tak asi jenom já mám, no a jo, já zapomněl. Tak jenom já musím vymýšlet. Tak tady nejsou mrkve. Brambory, tak. Jau! Tak tady, tamhle do toho kopečku tam můžeš zajít. Já potřebuji ještě nějakou. Musí úplně. Kde jsi zase? A pan už je vevnitř. A pozor, měly by tady být někde bludičky, které hodně koušou. A dole jsou tři česty. Kde by mohly být diamanty, portal gun, cokoliv. Já nemám hapečka, takže počkám, jestli mě trochu doplní. Mě můžeš tady mezi tím vzít nahoru do schodu a já tady budu killovat z vrchu. Kaletona, ne! Jau, my jsme lami. Ty srdíčka, šup, doplní mi se HPčko. Hlavně nekopej ty spavnery, jenom je osvědčím tě, jo? Daj využít. Je ten poslední zombík. Tak, a co pak máme? Enchanted books, efficiency 4, nějaký železo, kyblíky. Tady už to Kogi vyčaroval, takže já ani nevím, co tam bylo. Je super, mohl bys tam aspoň do ty česty, do který se teď koukáš na hád, viděl? Tajný Ingo, to umím, no šikovný, tak to se mi... Tam už nic není. Akorát bychom teď, jo, ještě tady slyším pavouky. Ale tady bych radši bych šel hned pryč, protože je tu mnoho neka... za chvíli se tady spavnou takový bludičky, který moc štípou. Ten krump je z Towncraftu a dá se líp voenchantovat, že až budeme trochu zkoumat, tak se dá vyzkoumat, myslím, enchant, že se bude sám opravovat. Tak. Tak se ještě kouknout sem, třeba něco najdem. Tady jsem ještě nezabloudil. Tak, v dalším díle bychom už chtěli trochu začít s buildcraftem, aby jsme měli nějakou powered furnace, což je furnace nebo lipec thermal expansions, která běží na buildcraftovou energii. Pak bychom ještě, jinak tady to je biome s takovýhle malýma stromama, je to z modu extra biomes a strašně lagujou všechno. Ale jsou teda výhodný na dřevo. Viděl jsem jeden program na těžící želvičku, kterou si určitě ukážeme. Žobřekácí. Kam jsi mě ty ztratil, Kogiášku? Kogiášku. Mocinky. Já jsem na 147. Minus 102. Haló, já už tě vidím. Kuk, nahoře.
Ty myslíš, že mě se mě schová, jo? Ale poušť, super. Tak můžeme cestou vzít nějaký kaktus, ať máme na, na waterproof. Waterproof. Teď já mluvím, co si stěžuješ? Nekritizuj, chuligán. Promiň. Promiň, že neumím mluvit. OK, so then we can get something. No, I'm just kidding. Tak vrátíme se zpátky k naší české relaci. Rádia Minecraft 3. A tady ten díl se asi snad budeme, já se budu bát, že to Kogi vydá, protože tady to je opravdu fail. Já a mluvení, to opravdu nejde. Sakra. Pardon. Tak vás prosím mocně nehejtujte. No, dneska jsem byl v New Yorku, tak jsem zase byl na mrakodrapu v Rockefellerově centrum. A hele, co jsme našli? Pojď sem. Tady je takovej zajímavý biom. Jmenuje se to, jakoby je to v překladu, je to zimní biom, podzimní biom. Jsou tady strašně moc hezký stromy, mě se teda osobně strašně líbí, jak jsou barevný. A vidím, že se nám tady pan Kogi někde ztratil. A ještě, tady to bude hodně nudný díl, to víme všichni. A protože pan Kogi se uráčil, že nebude mluvit a bude mě jenom kritizovat přes chat. A říkám pořád A, to je strašný. Začneme říkat B. A za B jsem chtěl to nejdřív začít s computercraftem, sehnat třetí diamant nejlíp a udělat si těžící želvu. My jsme pak už nemuseli to těžit ručně. Dám na to program. A kam ty jdeš? No, tak. To budeme kouknout ještě dál, to najdem, protože já bych chtěl najít já bych chtěl najít takovou jednu věc, takový totem z Tamcraftu. Taková. A je tam právě zombie pigment spavner, který by se dal využít jako farma na zlato. Porad takového najít. Hlavně aby jsme znali okolí, protože jsme potřebovali zase a jejda. Kogiho už tam odsaď nedostanu. Víš co, ty apatité? Apatité? Spojený. Apatité, máš nějaké jídlo? A heleme se, já něco našel. Wow. To máme štěstí. Jsem se chtěl otočit. Ty krásno. Jau! Ještě jsem, málem jsem se zabil zrovna, jenže to Kogi nemohl vidět. Se někde fláká. Jsem na 168 minus 360, jo. Ježiš, já už tady i z syrového masa dostávám hangry trašní. Uhni. Uhňa. No, proto.
Až se, i když otevře velkou mapu, tak se tam může všechno takový černý tečky. A to je Ončo. Vidím, že tu máme i návštěvu ve formě pavouka. Ne, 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 ne. Usidička, pomoct, potřebu bodyguarda. Iny. Nebo jsi z Japonska? Ne, ne, ani na to nemyslí. Ani na to nemysli, ani na to nemysli. Já tě zhodím z toho útesu. A ano, tady je ten zmíněný totem, kde se schovávám. Jo. Co tam bylo? Co tam bylo za kšku? Co na ní je? V té truhle tam byla enchantovaná knížka, jsem to moc dobře viděl. No jasně, jasně. Já nejsem blbej, víš? Tím to nevykopeš. Tak a já myslím, že stačilo. Našli jsme dozkou poušť. Našli jsme tohle. Oh, CDčko! Ligán. Tak jdem zpátky. A... Nevíš, kdy jsme začali čít? Aha, no super. No ti věřím, že tě to baví. A určitě to fanoušky taky bude bavit. Jak já neumět česky mluvit. No. Jo, ty se budou hodit. Tak určitě. Ježiš, já tady mám zelenýho Nanuka. Který si mě vůbec nevšímá, že super. Aha, tak já byl jenom v trochu menším lagu. A tady vše druhé. Pomoc! Au. Kde pak seš ty? Když vůbec kudy se jde domů? No dobře, jasně. Víš aspoň, kudy jsem šel? Tomu je to 250 bloků. Tak. A... Měli jsme přemýšleli, nebo já jsem přemýšlel, že bych přemluvil Kogi, že bychom se tady na ten server přidali ještě Mistcraft. A já jsem měl takový blbý tušení, že by nám to neutáhl server. Takže radši ne. A určitě se těšte v pátým díle mám vymyšlený takový menší speciálek na začátek, na úvod. Ještě neví o co go, ale určitě se mu to bude líbit. A já už jsem skoro doma. Jsem u vesnice, no jo. Jsem doma. Jak jsi se sem dostal? Takhle za sebou zavírat, pane. Neumíme, pane. Tak a další věc je, že tady pěstuju flax. My jsme měli nějaké stringy. Haló, tady jsem. Chodu. Pane. Půjč. Pan se na nás vykašlal. Tady. Tutu. Tamhle. Udělal flax a to je tak všechno, co jsem tady udělal v offscreenu, aby se tady dalo trochu žít. Protože, jaha, super. Takže už budem končit, dobře. Protection 4, to se šikne.
Ale prvně ještě jsem, dobře, ještě ráno něco. Tak, děkujeme za shlédnutí, určitě dávejte lajky, odběry. A ještě nakonec jsem vám chtěl ukázat, co budeme dělat, co budeme dělat v offscreenu. Co? Tady si můžete všimnout, že měl takový menší branch mine. Jsou tady kejvky, takže možná v příštím díle je budeme prozkoumávat. Takže dobře, doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že se vám líbil můj komentář, doufám, že mě moc nevyhejtujete. A čau, čau.